Já začnu takovým dotazem, jo. Kolik je tady programátorů a kolik je tady těch ostatních? Tam tak programátoři, zvedněte ruku, kdo si myslí, že je programátor. No dobrý, tak to můžu být i interpret, jako trošku mít nějaký ty blbý keci. A to, OK. Tak ještě tady mi svítí 9.59 a doufám, že se to teda aktualizuje ten čas, ale znáte, jo. Tak, 10.00, začínáme. Tak jo, takže já bych vás chtěl přivítat na své přednášce, jenom takovým úvodem. Já jsem nad tím přednášel na všech plzeňských barcampech a tohle je první přednáška, která jakože má něco ze soft skills. A řeknu to, mělo to dva zajímavé důsledky. Za prvé, ta přednáška se mi psala úplně nejhůř ze všech ostatních přednášek. Jakákoliv technická přednáška, tu jsem prostě měl za hodinku hotovou a úplně pohoda. Tohle byl porod, jak blázen. Tak to je první věc. Ale druhá věc, všechny ostatní přednášky jsem se dostal vždycky úplně, řeknu, velmi těsně. Mě prohlasovali jste do programu. Tohle skončilo na 9. místě, jak vysoko jsem ještě nikdy neskončil. Takže je zajímavý, že asi jako ty soft skills a takovýhle věci je něco, co i řeknu, i programátoři cítí, že přece jenom trošku možná by se s tím mělo začít něco dělat. Ono prostě je to těžký, že jo? Protože člověk je programátor, že jo? Primárně se učí nový programovací jazyky, učí se programovat a to, ale okolo všude slyší, že jo, soft skills a sociální bubliny a miliony knížek o osobnostním rozvoji, že jo? Když přijdete do knihkupectví a chcete knížku o C#, tak prostě ji nenajdete, ale jsou tam dva regály o osobnostním rozvoji a podobných blbostech. Prostě, že jo, všichni mají plnou hubu teamworku a leadership a challenges a určitě jste na to narazili, že jo, každý druhý je hipster, chodí oblečený, jak kdyby měl u pasu motorovou pilu a přitom, kdyby si vzal do ruky kladivo, tak prostě okamžitě jede na pohotovost. Jo. Prostě ten svět je takový zvláštní v současné době. A na druhou stranu, pro nás jako pro programátory, zase člověk si říká, jako, teď, že jo, už to není jak dřív, že jo, šli programovat počítače a video, nic jiného nešlo. Že jo. Teď prostě jde programovat úplně všechno a samozřejmě i spousta lidí má pocit, že jsou programátoři, že jo, přitom prostě umějí napsat nějaký trapný skript, ale má pocit, že už je programátor. Takže je to prostě, řeknu, vidím tu náročnost, řeknu, z obou stran a já jsem si řekl, že bych chtěl o tom udělat nějakou přednášku, jenom abych trošku jako o sobě, tak řeknu, programuju od nějaký asi 6. třídy, což bylo za hlubokýho totáče, takže řekněme, že 30 let. Furt se teda považuji za programátora, i když nějakou shodou neblahých okolností posledních asi 15 let vedu většinou nějaký chudáky programátory, kteří musí makat na mě. Takže a dost často se ty programátorský týmy už přetahují s těma týmama těch ostatních, že jo, těch produkťáků, těch grafiků, těch prostě těch zákazníků, těch šéfů a tohle. Takže jsem si řekl, že tu přednášku udělám prostě ze svého pohledu, co mě za tu dobu, jak já to vidím, je to, řeknu, čistě subjektivní, neočekávejte nějaký brutální prostě tady výzkumy a podobné věci, rozhodně nejsem nějaký sociolog. Takže berte to tak, jakože programátor pro programátory. Co se týká soft skills, jo, prostě já si občas, když pak se člověk třeba podívá na programy Barcampu, tak už má občas i pocit, že je prostě odevřete vepřevku a vyskočí na vás nějaký soft skill, jo, protože prostě je to všude, je toho děsně moc, ale pak třeba, když jsem odevřel Wikipedii, jenom tak jako říkám, tam to tam, manželka teda, když se mi na to kouká, jak mi vynadala, že tam nemám skoro žádný data, tak jsem tam přidal tenhle slide, aby jako tam něco bylo. Ale pak, když jsem se právě říkal, když jsem ho dělal a podíval jsem se na tu Wikipedii, tak na jednu stranu ty první dvě části jsou z český, v anglicky je to mnohem delší, ty samé věty. A mě na tom třeba zaujalo, že jako třeba na anglický Wikipedii jako jedna ze základních soft skill je common sense, což je takový ten český, ten selský rozum. Jo. Prostě, když pak se člověk, jako jsem se podíval na tu wiki, tak na mě to nepůsobí dojmem, že jako soft skills by bylo něco, co by člověk měl, řeknu, prostě po nocích jako studovat z 300 stránkových knížek a trávit celý dny tím, že prostě bude chodit na barcampech od jedné přednášky jako k druhý, aby se to naučil. Ale ono je to jenom o tom prostě, to je to takový to normální chování, jo. Mně přijde, že jako je to o tom chování mezi těma lidma. A bohužel,
Je to blbý, ale tyhle dva poslední jsou z anglické Wikipedie, kde teda opravdu udělali i nějaký výzkumy. A opravdu v současné době ty soft skills opravdu mají velký vliv na to, řeknu, kde člověk pracuje, jak pracuje a co dělá. Je to hrozný, ale je to tak. Na druhou stranu já furt si myslím, že pokud budete dobrý programátor, tak řeknu, i když ty soft skills budete mít úplně na tragický úrovni, tak tu práci najdete. Samozřejmě, když je budete mít na lepší úrovni, tak najdete tu práci lepší a všichni kolegové vás budou mít rádi. Když je budete mít tragický, tak vás budou nesnášet. My jsme mimochodem třeba jednoho programátora kvůli soft skills vyhodili, protože byl trošku nervózní z toho, že okolo něj prošel v open spaceu, což je takový docela běžná věc, jak okolo něj prošel kolega a zakašlal, takže on reagoval tím, že na něj vystartoval, prostě jakože co tady všichni kašlou a že ho rušej. Tak prostě takovýhle člověk je samozřejmě pak v té firmě jako dost těžko použitelný, že jo. Takže já třeba nesouhlasím teda tady s těma číslama, co jako jsou tak jakoby velký, ale myslím si, že nějaký ty soft skills jako potřeba jsou, jo. To je, co si budeme povídat. Prostě, když nebudeme ovládat jako programátoři aspoň základní nějakou úroveň těch soft skills, tak prostě pak si z nás dělají ty srandy, že jo, že jsme takový ty divný, někde zalezlí v koutu, že jo, ve sklepě ideálně ve tmě, nevycházet na slunce a tak. Jako, já si třeba osobně myslím, že dobrý, asi znáte teorii velkého třesku, seriál, a občas to není špatný jako studijní materiál, jo? Protože já si myslím, že dobře vidíte, jak vlastně ty normální lidi o nás uvažují. Oni to jsou sice fyzici, ale myslím, že to je úplně jedno. Jo? Takže prostě není to špatný se na to občas podívat a říct si, aha, no tak to už chápu, no, že když budu někde v hospodě a budu dělat joky na Star Trek a na Star Wars, tak asi úplně se nechytnu. Že jo? Takže není to marný občas na to mrknout. Takže říkám, soft skills rozhodně ano, nějaký základní, z mýho pohledu, ale nemyslím si, že jako je úplně, jako že stačí být dobrý softskillák, že jo, prostě všechny ukecat, být taková ta mluvící hlava a myslet, že všechny povedu. Pokud jste ve firmě, kde k téhle situaci došlo, já doufám, protože tady mám jednoho kolegu od nás z firmy, tak doufám, že to, ale ok, budu riskovat. Pokud jste ve firmě, kde máte pocit, že ty lidi, co vám šéfujou, jsou jenom jako jsou velmi dobře na tom ze soft skills, ale jinak jsou úplně tupí a hard skills tam jako nejsou žádný, tak doporučuji vyměnit firmu. Jako při současné poptávce po lidech v IT, tak si myslím, že to není vůbec žádný problém. Ale to je právě podle mě ta poslední věc. Prostě pokud nemáte ty hard skills, tak vám žádný soft skills prostě nepomůžou. Ano, můžete se jako chvíli někam hrabat, ale říkám, pokud je firma rozumná, tak prostě nemůžete přežít. A pokud máte ten pocit, tak je potřeba změnit obor, že jo, typický produkták, marketing, že jo, tam jde jenom o ty soft skills, oni žádný hard skills nemají, takže prostě tam ano, tam pak můžete jako uspět. Ale říkám, bavíme se mezi programátorama, že jo, takže to. A já zastávám názor, že i manažer musí být technicky zdatný. Sice mý kolegové a podřízení asi mě nesnášejí, protože vždycky přijdu s nějakou úžasnou myšlenkou, takže oni, když se tam o něčem měsíc dohadujou, já pak přijdu, udělám manažerské rozhodnutí, tak to, tak asi je tím úplně nepotěším, ale na druhou stranu snažím se být na takový úrovni, aby když to manažerské rozhodnutí udělám, tak aby aspoň jako na mě nekoukali jak na úplného magora. A většinou ho teda akceptujou nějak tak jako v celku. Takže co teď, ale, že jo, teď, já vím, že jo, jsem vám řekl, že to je důležitý a co si budeme povídat, že jo, teď prostě vidíme to všichni, když je nějaká přednáška, že jo, skončí přednáška, Microsoft udělá přednášku o novém Visual Studio, skončí přednáška, jsou nějaký dotazy a všichni sedí a jako jo, prostě jak kdyby tam nebyli v té místnosti a úplně jako v žádném případě se zásadně nebudou ptát a zásadně nebudou mít žádný dotazy a nepůjdu se s těma lidma pobavit. Ale já si myslím, prostě to je ten problém, že jo. Prostě tak, jak se učíte nový jazyk, tak se musíte prostě trošku naučit i ty soft skills. Jenomže já zase si myslím, že prostě opravdu není potřeba ty knížky, ale stačí, prostě řekněme si to na rovinu, základní soft skill je to, že jste schopný promluvit. Znám lidi, pro který i tento základní soft skill je opravdu velký problém, ale doporučuju prostě sebrat tu odvahu a začít mluvit. Prostě nebát se. Když to probíráme třeba ve firmách, když, nebo s kolegama, když jsem přišel s blbým nápadem, že moje 13-letá dcerka tady bude prezentovat na barcampu, jako, tak na mě chvíli koukali divně,
A pak řekli, no ty máš vlastně pravdu, ono je to tak, že ty, co sedí v tom hledišti, většinou mají větší strach, než ten, co prezentuje, jo, prostě. A ono to tak je, prostě, když půjde, jděte na barcamp, prostě. Nejhorší, co se vám stane, že vypíšete přednášku a ona se nedostane do hlasování, tak si řeknete, wow, ale už jako, že něco uděláte, prostě něco, nemějte strach z toho neúspěchu, prostě co, nic se nestane, tak vám hlavu neutrhnou. Jediný to, co doporučuji, pozor na jména přednášek v Brně na barcampu, se stalo, že borec napsal opravdu dobrý jméno přednášky, která naprosto nereflektovala, co v té přednášce bylo. Takže se prohlasoval asi z prvního nebo z druhého místa, dali ho do úplně té největší auly, co tam mají. On se neprozřetelně prořekl někdy dopoledne, takže když přišel do té auly, jak tam bylo asi 5 lidí, a když začal mluvit, tak ještě 3 odešli a ty 2 byli jeho velký kamarádi, tak těm už to bylo opravdu blbý. Jo. Takže je lepší opravdu tu přednášku jako nazvat tak, aby každý pochopil aspoň, co rámcově jde. Pak se vám při nejhorším stane, že vás prostě neprohlasujou. Až vás prohlasujou, tak skončíte na nějakém 15. místě, budete tady ve Škodovce, kde je 10 lidí, to je prostě jak pokec v hospodě, jako jo. To není žádná prostě zásadní přednáška. A můžete to udělat v klídku a naučíte se. A řeknu, průměrný programátor má dostatečný množství hard skills na tom, aby byl schopný mluvit skoro o čemkoliv v tom oboru. A v okamžiku, kdy vy začnete mluvit, tak pokud ve firmě máte lidi, kteří sice furt mluvějí, ale vůbec nic neřeknou, protože vůbec nic neumí, tak ve většině těch firm je to oceněno. Samozřejmě je to trošku o tom přístupu, že jo, nemůžete jim tam hned všem nadávat, že jsou úplně debilové prostě a podobně. Prostě rozumně, ale je potřeba k tomu tak přistupovat. Prostě pokud budete na té poradě sedět, budete mlčet a říkat si v duchu, ty grafici se úplně zbláznili, tohle budu implementovat 2 měsíce a oni to po mně chtějí za 14 dní, tak vy budete mlčet, všichni to budou brát jako, že souhlasíte a za měsíc na vás začnou řvát, že jste to nestihli. Že? Vy prostě nesmíte mlčet, protože když budete mlčet, tak prostě jste v kýblu. Z mýho pohledu, ale jak říkám, programátor, který má sice skvělý soft skills, ale nemá ty hard skills, tak už není programátor. Takže z mýho pohledu vždycky ty hard skills u programátorů musí být na tom prvním místě. A já si osobně myslím, že i prostě ty hard skills vám můžou pomoct v těch soft skills. Jo. Prostě já znám třeba spoustu programátorů, kteří mají úplně panickou hrůzu z jakýkoliv změny. Oni mají panickou hrůzu z toho, že by měli někde vystoupit, ale oni mají i panickou hrůzu z toho, že by měli změnit programovací jazyk. Prostě. A já vždycky říkám, že nejdůležitější je opravdu fakt se nebát. To je zásadní poučka. Když si odnesete z této prezentace, že se nemáte bát, tak budu spokojený a prostě myslím, že dobrá práce a jako všichni jsme spokojení. Ale opravdu i v tom programování. Prostě vystupte z té zóny toho komfortu, zkuste něco jiného. Zkuste jiný operační systém. Děláte na Windowsech, zkuste Linux, děláte na Linuxu, zkuste Windows. Prostě zkuste jiný typ programování, zkuste funkcionální programování nebo opačně. Zkuste jinou jazyku, děláte C-Sharpy a podobné věci, tak já nevím, zkuste Assembler, prostě, když jako už opravdu nemáte co dělat. Jo? Nebo prostě najděte si, já tomu říkám pozitivní prokrastinace. Jo? Já dám příklad, celý den programujete webový servery, nebo prostě kde máte, že jo, miliony paměti a běží vám to na cloudu a jakýkoliv performance problém vyřešíte tak, že akorát prostě přitáhnete slider a řeknete šéfovi, že má zaplatit víc za ten cloud. Kupte si Arduino, který píchnete do toho počítače, běží to na všech operačních systémech, včetně Linuxu a Macu, takže nemáte žádný problém. A tam najednou zjistíte, že naprogramovat něco, když máte k dispozici 16 nebo 32 kilobajtů flashe a 4 nebo 8 kilo ramky, tak je jako výrazně větší problém, než třeba to našlehnout na tom cloudu. Jo? A ono jako, je to takový, že člověk si odpočine, je to prostě totálně něco jiného. Najednou zjistíte, že se musíte o tu paměť starat, že tam není žádný garbage collector, který za váma chodí s lopatkou a uklízí, že jo, co vy kde utrousíte a prostě takovýhle věci. A řeknu, bude vás to bavit, si myslím, aspoň mě to zdá vždycky baví, úplně brutálně. Myslím, že vás to bude bavit, myslím si, že vám to hodně dá i pro tu normální práci, protože, jako říkám, pokud má člověk jako zkušenosti s jednočipama a podobnýma věcma, tak pak už jako na tu paměť koukáte úplně prostě jinak. I když máte furt ten pocit, že tam paměti hafo, tak stejně, prostě to vás změní. A
je to prostě mnohem lepší, než jako když zrovna teď už nemáte chuť prostě furt čumě do toho svého kódu, potřebujete si vypnout hlavu, tak je to lepší, než prostě někde se dohadovat na internetových diskuzích prostě s některýma lidma o politice a o podobných věcech, že jo, tam stejně nic nezměníte, prostě diskuze úplně o ničem. Takže to, samozřejmě každý programátor ví, že když nestuduje ve volném čase, tak začne umírat, tak to je jako jasný. A pak doporučuji, na co se mrknout, co jsem zjistil, že třeba spousta lidí neví. Microsoft i další firmy dělají certifikace pro programátory, které jsou, řekněme, některé jsou i docela drahé. Ale co je výhoda, že na spoustu z nich seženete materiály na tu certifikaci. A ta certifikace jde opravdu hodně do hloubky a není to špatný, není to opravdu špatný jakoby na takový to utužení těch znalostí. Jo. Samozřejmě je to trošku demotivující, když si přečtete 15 stránek knížky a máte 17 prostě poznámek, co jste všechno nevěděli. Tak to jako není úplně to, je to trošku takový, chce to trošku jako se do toho opřít, ale jde to. Protože vy v okamžiku, no tohle totiž má ještě jednu velkou výhodu. Vidím, získáte přehled a hlavně je to prostě fakt pak děsná zábava, jo. Třeba typicky já třeba jsem primárně jakoby Windows developer, ale jakoby ve volném čase třeba vyvím na Linuxu a nebo právě jednočipy a takovýhle věci. A řeknu vám, není fakt větší zábava, než si pokecat s Linuxákem, který třeba si opravdu myslí, že každý, kdo používá Windows, je totální trubka. A o tom Linuxu vůbec nic neví. A začne vám tlačit do hlavy nějaký nesmysly, který vy víte, že to jsou nesmysly. Tak říkám, tohle mě vždycky bavilo, tak jako si dobře pokecat. Prostě. A říkám, každá informace, kterou získáte, tak se vám vždycky může hodit. Už jenom proto, že když se naučíte dobře diskutovat, tak pak se vám to bude hodit při práci v týmu. To je, co si budeme povídat, že jo? V současné době asi jako programátor, který by opravdu dělal jenom ten jeden programátor, tak je člověk, který má hodně velký štěstí a takových nás je bohužel děsně málo. Takže většina lidí musí pracovat v nějakém týmu. Tenhle obrázek asi znáte, to je takový to oblíbený. Většinou ho teda používají produkťáci, jo? Protože nepochopili, že tady to je proti ním, jo, ale to není důležité. Ale důležitý prostě je, že vidíte, že ta komunikace v tom týmu je prostě důležitá, protože vy, když nebudete prostě komunikovat, tak fakt skončíte někde, kde opravdu skončit nechcete. Jo, a většinou to není, ty konce nebejvají úplně dobrý. A jako je to prostě problém. Co si budeme povídat? Znovu tu zmíním, že jo. Prostě programátoři jsou divní lidi, prostě už z principu. Já vždycky říkám, že programování má mnohem blíž k umění, než jakoby k inženýrský práci. Takže znám do těch svých x let mezi programátorama, tak jsem potkal spoustu programátorů, kteří uměli ten jazyk mnohem líp než já a všichni ostatní okolo, ale nebyli schopni vůbec nic naprogramovat, protože nebyli schopni prostě ty určitý úrovně, ty abstrakce a nebyli schopni prostě ten reálný problém z toho reálného světa jakoby přemístit do toho světa těch 0 a 1. Ale na druhou stranu je potřeba s tím trošku počítat, jo. Prostě pokud diskutujete s normálním v uvozovkách kolegou nebo nedej bože uživatelem, tak opravdu není špatný se přepnout do nějakého takového emulátoru a emulovat to jejich normální chování. Jo. Třeba nemluvit na ně po našem. Jako, jo. Oni fakt nerozumí a jsou zmatený. Takže je opravdu lepší jako je nechat, jako, ne bejt, ale snažit se prostě se snížit na tu jejich úroveň. Řekněme si to na rovinu. Jo. Prostě. Gaussovo křivka rozložení IQ neúprostná, s programátorama jsem nepotkal moc lidí, kteří by se pohybovali na té nižší straně té křivky a naopak mezi uživatelama třeba se tam ty lidi jsou tam prostě všech možných věcí a je potřeba to zohledňovat. Samozřejmě pak, když pracujete v týmu, tak časový hledisko, že jo, to je zásadní. Když se budete bavit s produkťákem, tak on vám řekne, že projekt je na 3 měsíce, z toho 2,5 měsíce oni musí psát specifikaci, protože to je to nejzásadnější. A vy to pak jenom naprogramujete, že jo, za 2 dny. To je přece, teď všichni mají ten rapid development, tak to prostě v pohodě stíhnete. Když se budete bavit s designerem, tak vám řekne, že vymyslet logo pro tu novou aplikaci je prostě, to je minimálně na 3-4 týdny, protože to je čistě jako autorská práce a vymyslet logo není vůbec žádná sranda, že jo. No ale samozřejmě nejhorší je, že ty produkťáci si ukousnou, ty designéři si ukousnou,
pak přijde ten zákazník a najednou zjistí, že všechno špatně, takže si to zase ukousnou. Takže dost často se může stát, že vy jako programátor dostanete teda konečně tu specifikaci, ale deadline byl před týdnem, že jo? Tak to asi jako všichni uznáme, že asi se úplně stihnout nedá. A to, že sice jsme dobrý, ale že cestovat v časem ještě zatím neumíme. Takže je tohle je z mýho pohledu třeba ten typický, tohle je ta typická situace, kdy programátor, který nebude ovládat ten základní soft skill, to znamená zvednout se, ozvat se a promluvit, tak má opravdu velký problém. Protože pokud opravdu budete stichá, tak vy jste ten poslední, že jo? Programátor je ten poslední v té řadě, takže když někdo nestihne deadline, tak je to programátor, že jo? Prostě to, že ty ostatní na tom prostě ten deadline úplně propálili, to už nikoho nezajímá. Protože vy samozřejmě na konci, když na vás všichni budou řvát, že jste nestihl ten deadline, tak pokud člověk neovládá ten základní soft skill a není schopný se ozvat ani v této situaci, tak bohužel jako prostě kdo mlčí, souhlasí, že jo? Výhoda je ovšem v tomhle případě, že tady se dá ten soft skill ještě víc jednoduše a stačí dokonce napsat e-mail. Mám to ověřeno. Nemusíte dokonce ani mluvit. Stačí napsat mail, že prostě ten deadline je nereálnej. Jo. To je důležitý. Prostě opravdu nemusíte. Nemusíte ani mluvit, ale ty e-maily, to je fakt to minimum. To fakt používejte. Na druhou stranu, samozřejmě, chce to rozumně. Jo, já to vidím trošku z pohledu toho šéfa a samozřejmě pokud v případě problému mi přijde programátor a začne mi tam vyskakovat, že to se zbláznil, tohle se nedá stihnout, prostě a podívej se, co oni vymysleli a to, tak jako samozřejmě mě to, sice to budu řešit, ale úplně mě to nepotěší. Moje doporučení je, když je tam ten problém úplně jasný, tak se ozvěte a schoďte jim to ze stolu. Když prostě přijde někdo a vymyslí si tam nějaký úplně totální kravinu, prostě, která pro uživatele, dám příklad, vymyslí si mobilní aplikaci, kde přijdou, to jsem teď jsem zrovna řešil minulý týden s naším designérem, hele, mně se líbí ten design, co udělal tenhle člověk. A poslal mi obrázek, kde pokud znáte aplikaci na Androidu v Material Designu, tak se používá taková to plusový kolečko, zelený. Který, řeknu, vy jako programátor můžete mít naprogramovat asi za půl minuty, ho tam prostě dáte a je tam. Takže tomu designerovi se samozřejmě líbil nejvíc ten design, kdy to kolečko na té stránce nebylo a vy, když jste tam vlezli, tak ze zhora z menu se tak jako vykápla taková zelená kapka, spadla dole a tam se z ní sformovalo to tlačítko. Jo. Chápu, jako design úplně super, jo, ale jakože jo, a teď jsou dvě možnosti. Vy mu řeknete buď, ty jsi se úplně zbláznil, tohle se nedá snad ani naprogramovat. Nebo já ti to naprogramuju, ale dej mi na to 3 měsíce. Jako, a nebo, nebo neřeknete nic, nenapíšete e-mail, budete stichá. No a pak se čeká, jakože to za půl hodiny máte hotový, že jo, prostě. A jestli ne, tak to je váš problém, jste přece nic neřekli. Takže tohle je opravdu jako důležitý se ozvat. A druhá věc je samozřejmě nikdy neříkejte nejde, jo? Protože pokud vy jako programátor přijdete a řeknete, hele, tohle nejde udělat, tak vám garantuju, že nejdýl do půl hodiny někdo přijde s aplikací, která to tam bude mít a budou vám to pak předhazovat, že vy jste řekli, že to nejde a oni to tady mají. Samozřejmě nikdo nebude v ten okamžik řešit, že, tu aplikaci si udělal nějaký blázen, který to napůl nějak tam nafejkoval, jenom aby to hezky vypadalo, protože má pocit, že to je zásadní součást té aplikace, když to pro vás je to nějaká prostě úplně drobnost. Takže říkám, nikdy neříkejte nejde, řekněte, já se na to podívám, ale hned řekněte, já se na to podívám, ale dej mi na to 3 týdny, abych si to prozkoumal. Ono většinou pak je přejdou jako roupy a řeknou, že to vlastně, že to standardní řešení, který máte za půl minuty, vlastně úplně stačí. Minimálně pro první verzi. Takže říkám, tohle je prostě, vidíte, že tohle jsou věci, aspoň předpokládám, že se zeptám, je tu někdo, kdo na takovýhle problémy fakt nikdy nenarazil? A já jsem si říkal, že to bude jednodušší, než abyste všichni zvedali ruce. Jo. Takže jako vidíte, že ty problémy jsou opravdu běžný. A říkám, na rovinu nám třeba ve firmě trvalo, no řeknu, skoro možná tak 10 let, než se to trošku ustálilo. A stejně ještě někdy občas se to stává až doteď. Jo, že prostě to a řeknu, a to máme to štěstí, že jako, já jako programátor jsem tak vysoko, že můžu všechny jako říct ne, tak to prostě nebude. A už se nedohadujou, ale stejně prostě oni se to stále snaží prosazovat. Takže opravdu buďte připravený na to, že minimálně e-mail. Prostě opravdu fakt děláte si to pro... Je to pro vaše vlastní dobro, věřte mi. Na druhou stranu,
Další pak věc, na kterou jako možná budete narážet, tak jsou prostě inovace. Jo. Samozřejmě vy přijdete a za týhle situace vy víte, že máte deadline, který je za 3 měsíce a vy budete těsně busy a prostě budete to mít těsně na stihnutí. No ale teď vy tak jako třeba někde v té hlavě tušíte, že možná, kdybyste nasadili nějaký continuous integration, kdybyste začali dělat nějaký automatický testování, kdybyste nasadili prostě na get balíčky vlastní nebo podobné další miliony věcí, takže by vám to možná jako ten čas nějaký ušetřilo. No ale samozřejmě teď oni, že všichni do vás tlače a dělej a musí to být rychle, takže právě pak může nastat ta situace, že se dostanete do téhle situace. A co s tím, že jo? Prostě, jako já říkám, že ten čas si prostě musíte najít. Bohužel jsou firmy, kde se může stát, že ten čas vám ta firma nedá a buď si ho musíte najít ve svým volným čase, řeknu, nebo musíte vyměnit firmu. Mimochodem, je tu někdo z Brna. Vyzvá, tak kdyby, jako, neděláš náhodou C-Sharp, jo? Škoda. Scháníme dotneťáky, jako v Brně, když tak, nebo i na Rimu. A v pohodě. A kdyby někdo dělal server-side C-Sharp, tak mi dejte vědět. Ale říkám, takže ten čas na ty inovace, z mýho pohledu, jako je potřeba se na ně minimálně mrknout. Super je, v květnu opět bude build konference od Microsoftu. I když nebudete Microsoftáci, tak doporučuji se na to podívat, protože takový to, že Microsoft rovná se Windows, už dávno neplatí. A spoustu třeba prezentací, které tam oni dělají, kluci, tak jsou prostě na Macách, na Linuxech a na dalších věcech, prostě cloudové řešení a to. A je to všechno online k dispozici, nemusíte za to zaplatit ty $2000, co musíte, když tam chcete být, ale opravdu na tom webu to je k dispozici a je to opravdu, jsou to stovky hodin prostě kontentu, který opravdu stojí za to. Na druhou stranu, já vždycky říkám, že inovovat je potřeba jako s rozumem, jo. Já ty lidi označuji jako digitální hipsteři. Já jsem si to hledal, jestli tenhle můj jakože newspeak existuje. A našel jsem opravdu, že digitální hipster může být člověk, který je jakože normální hipster, ale má všechny ty digitální technologie. Takže nemá tu motorovou pilu, ale má prostě hodinky, že jo, iWatch a tak. A nebo to je právě takový ten člověk, na který právě já upozorňuji. A to jsou takový ty lidi, který vám prostě řeknou, že máte webový server, už tam máte 30 uživatelů a proto je ten důvod prostě, proč to celý přepsat jako do kontejneru, jo, protože prostě musíte škálovat, jo. A máte třeba výhled, že těch uživatelů bude 50 třeba za 2 roky, jo. Takže to je přesně ten důvod, proč teď to musíte celý vzít, rozkopat úplně do mrtě a celý to prostě překopat úplně do jiný technologie na kontejnery a to. Tak samozřejmě pak tohle, když třeba, jako když vám přijde takhle kolega nebo architekt a řekne, abyste to udělali, tak je opět na čase napsat ten e-mail nebo se ozvat, že to prostě není úplně ono. Jinak samozřejmě, já jsem tady vypíchnul 2 věci, které opravdu z mého pohledu jsou u těch inovací dost zásadní. Pozor na open source projekty. Jo. Jako řeknu, my jsme třeba měli hru udělanou v open source projektu, který byl super, a pak jsme nějak si dali pauzu od té hry, a když jsme to odevřeli za rok a chtěli jsme si použít novou verzi toho engineu, tak jsme zjistili, že oni všechny klasy prostě vtipně přejmenovali. Předtím se to jmenovalo CC Layer, no takže pak už se to jmenovalo jenom Layer. Ale samozřejmě, protože to byl open source projekt, tak samozřejmě řeknu, bylo takhle přejmenováno zhruba 80%. Takže vy jste nemohli vzít jako request a prostě říct všechno, co je CC něco, tak to prostě přejmenuj, protože pak samozřejmě jste narazili na těch 20% těch věcí, které přejmenované nebyly. Takže prostě člověk prostě zbuchne 14 dní práce jenom na to, že prostě prochází kód jak debil a hledá prostě, kde teda jako ještě pan programátor open source projektu to zrovna jako měl náladu přejmenovat. Já si myslím, že třeba, jestli tady jsou nějaký javascriptaři, tak třeba Angular je typický příklad, že jo? Kdy prostě Angular 1, Angular 2 je prostě úplně něco jiného. Z mého pohledu se ta dvojka vůbec neměla jmenovat Angular, jako jo? To se mělo jmenovat nějak jinak. A tohle je prostě největší peklo, že prostě pak vy, když samozřejmě chodíte za tím šéfem, nebo i sami, když něco děláte, tak prostě jako vysvětlit mu, že prostě teď tady musíte strávit nějaký miliony času jenom prostě proto, abyste jako přejmenovali všechny klasy, tak to si bude myslet, že jste prostě magoři, jako jo.
No a samozřejmě takový to předělávání kódu, prostě jenom protože teď to chcete mít ve funkcionálním místo v normálním, nebo že právě to předěláte na kontejnery, nebo já nevím, za nějakou jinou úplně super cool technologii, která je cool teď, ale za dva měsíce už to bude úplně cože, ty takový starý, ty, tě vůbec zajímáš, jako jo. Takže to říkám, na to varuju, že to není úplně, jako si myslím, ta správná věc, ale jako výhoda toho je, že pokud si ve firmě vybudujete image toho, kdo prosazuje ty inovace rozumný, který opravdu něco ušetří, nějaký čas, tak pak, když přijdete i s, řekněme, se zásadnějším nápadem, tak máte mnohem větší šanci na to, že to prostě, na to, že to prosadíte. A další věc je, která prostě je vždycky u těch inovací, soustředíte se na produktivitu. Já vím, že ono to teď zní jako takový ten, ty keci, ale jen to takhle, i když budete dělat sami software, budete dělat si ve volném čase aplikačku prostě pro sebe na telefonu. A prostě čas je v současné době ta jediná komodita, která se nedá koupit. Vy prostě, nebo vytvořit, vyrobit. A pokud vy jako programátoři se na tu produktivitu nebudete soustředit, tak prostě tak vám všechno bude trvat mnohem díl. A je to úplně jedno, co budete dělat. Jestli to děláte pro nějakého zákazníka, nebo jestli to děláte pro sebe. Prostě pokud si budete házet sami sobě klacky pod nohy a bude vám to zbytečně dlouho trvat, tak akorát vy jste pak ve stresu, protože ty deadliney většinou jsou daný jakoby z vnějších zdrojů, vy nemůžete to ovlivnit, abyste přišli a řekli ne, ne, tak tohle bude za 4 měsíce místo za 2. Takže vy prostě, ta produktivita je ve výsledku, vím, že to je takový ty manažerský keci, jo, ale jako ta produktivita je vlastně ve výsledku ten váš největší kámoš, jo, protože pokud se s těma inovacema zaměříte na produktivitu a prostě úplně základní věci, já nevím, co jde naskriptovat, to si naskriptujte, prostě co jde nějak automatizovat, to automatizujte, jo, protože prostě pokud vás bude stát 2 hodiny vytvoření nějakého automatického build skriptu a pak to bude jenom, že ťuknete a ono vám to zbuilduje, pustí se tam unit testy a vy máte aspoň nějakou základní elementární jistotu, že ta aplikace jako taková je v celku nějak funkční, jo, tak vám to ušetří spoustu času na takový to, že teď to jako teda ručně buildnete, pak to nasadíte, tam zjistíte, že teda se nasazení nepovedlo, protože jste tam zapomněli nějakou knihovnu a podobné věci, jo, akorát pak vy jste ve stresu a vás to a všichni chodí a prskají, takže to je určitě věc, která z mého pohledu je důležitá. Já jsem tady tak jako sepsal, co si myslím, že je teda jakoby důležitý pro to přežití těch programátorů. Já vždycky říkám, že když budete odborníka specialista, tak i když se budete chovat jako hovado, tak ta šance, že vás z té firmy vyhodí, je dost minimální. Jo. Rozumně. Jako berte to s rezervou. Dokud, myslím si, že toho člověka, pokud by se neuchyloval k výhrušce násilím, tak bychom taky nevyhodili. Takže opravdu tam jako to asi ten. A na druhou stranu, pokud vy se budete snažit komunikovat s tím týmem, tak prostě ve firmě budete mnohem oblíbenější, budou vás zvát na party, nebudete za trubky prostě a budete úplně mnohem víc zase vy v pohodě a nebudete mít ten pocit, nikdo mě nemá rád. Jako. Na druhou stranu, jako nenechte si naložit víc, než se dá zvládnout, prostě ozvěte se. Jo. Je to blbost, ale prostě jako samozřejmě spousta lidí má jako pocit, že říct, ty, hele, tohle se asi jako je problém to stihnout, tak je velký problém. Na druhou stranu, pokud budete k tomu přistupovat stylem, že pokud dostanete práci, kdy i ten manažer odhadne korektně, že to je práce na 2 dny a vy mu řeknete, že to je na 14 dní, tak asi úplně to neprojde, že jo. Takže jako rozumně, jako ze vším. A říkám, buďte proaktivní, ne v tom smyslu, jakože že budete líst těm šéfům někam, to tím nemyslím, ale myslím tím takovým tom, že když vidíte ten problém, tak jako, já si myslím, že je špatný, že vy přijdete a řeknete tomu grafikovi, jsi se zbláznil, tohle bude trvat moc dlouho. A tím jako skončíte, že jo. Ale z mýho pohledu je korektní, když vy přijdete a řeknete, ty jsi se zbláznil, to bude trvat moc dlouho. Kdyby jsme tam dali tuto, tak to vypadá sice o trochu hůř, ale mám to hotový za 10 minut. Tak pokud ten grafik je normální a pokud je produkťák normální a pokud je jejich šéf normální, tak se minimálně domluvíte, že teda pro nějakou první verzi těch 10 minut bude stačit, až teda pak se to releasne,
tak se to třeba vylepší. Vy víte samozřejmě, že už na to nikdy nepřijde, že jo? Ale že oni to mezi těch čtyřikrát předělají. To není důležitý. Důležitý je, že prostě se nezasekne ten projekt na nějaký kravině. A pak na konci vás nebudou tepat, že jste to totálně nestihli. Další věc je prostě přemýšlet nad těma věcma z toho globálního pohledu. Dám příklad. Moje manželka úplně brutálně nesnáší, když přijde jí update a změní design toho té aplikace. Jo. Když se opraví chyby, OK. Ale ta úplně plakala, když přišel nový Internet Explorer, ty Windowsy to tam naprali, ty ona to odevřela a neměla ty favorites tam, kde byla zvyklá. Menu, jo, diskuze, jakou verzi Office jí mám nainstalovat, byla na dlouho, protože přece teď to vypadá jinak. Jo. Musíte to, já vím, že ono z našeho pohledu jako ajťáka, geeka, to je přece super, ne? On to teď vypadá tak parádně a prostě tam nechceš, jo? Ale ten člověk, prostě ty počítače, mnohem víc, teď oni to použijí jako nástroj. A teď si představte, že byste byl jako zedník, tam příklad, a byl byste celý život zvyklý na to, že ta žíce, to je takový nástroj, co používají zedníci, jste nevěděl někdo, že je prostě hranatá, to je čtvercatá taková, nebo jako nějaký, to je nějaký lichoběžník, nebo co. A teď vy byste přišli a řekli, wow, a my jim to uděláme kulatý, protože přece kulatý je teď cool, ne? No, tak prostě to vás ten zedník samozřejmě zabije, že jo? Protože najednou mu tím nepůjde ta nic oťukat, na to byl zvyklý celou dobu a on třeba tím potřebuje něco srovnat. A teď ty lidi to prostě používají tak, jak vy jako programátoři dost často vůbec nezamýšlíte. A hlavně to používají rychle. A vy, když jim to takhle překopete, tak je tím vždycky brutálně naštvete. To je jenom taková rada jako z mého pozorování těch běžných uživatelů. Říkám, když diskutujete, použijte argumenty. Jako není nic horšího, když za mnou přijde programátor a řekne, my musíme to celý předělat. No, tak jo, a proč? Je to strašně napsaný. Říkám, a to si psal ty před půl rokem. Jo, ale je to hrozný, to se musí celý předělat. Jo. To samozřejmě takovýhle požadavek většinou neprojde. Pokud přijde a řekne, hele, ono to padá, protože před půl rokem jsme nevěděli, že si ty produkťáci tady za 3 měsíce vymysleli tady 20-50 dalších funkcí a proto tady ten spodek té aplikace s tím nepočítá, potřebujeme to trochu přestrukturalizovat, tak třeba s tím problém já osobně nikdy nemám a ten čas jsem jim na to vždycky dal. No a říkám, nejdůležitější je hlavně nepropadat panice, protože když začnete propadat panice, tak už je to už je to špatný. Jako jo. Takže to důležité je opravdu používat soft skills. Tak jak to? A teď si vyzkoušíme, co jste si z toho vzali. Máte někdo nějaký dotaz? Jsem vám to říkal, jo? Vidíte? Nikdo. Nestýjte se! Pojďte do toho. Schválně. Hele, já mám to. Já jsem... Tady můžu taky rozdávat. Tady můžu rozdávat, tak schválně. Zkusíme pozitivní motivaci. Co mi tady chrastí, jak kdo ve mý dotaz, ten to dostane. A vidíte? Záleží, jak jsi dobrý. Řeknu to takhle. Zatím jsme se vždycky s každým domluvili. Ale jako, já nevím, prostě těžko ti to můžu říct, protože ten range je fakt velký. Řeknu od... Já nevím, tak řeknu, když budeš junior, tak samozřejmě, když budeš tupej junior, tak začínáš někde na 30 nebo 25 a když budeš senior team leader, tak řeknu tak třeba 80, že jo. Prostě já nevím, to se jako... Dobrý, jako... První, co mě napadlo. No, jasný, jo. Ale jak dobrý, snaha byla, ještě dostal, že jo, lentilky, nebo co to je tady, od virusu. A bereme teda i na remote, jo? Nemusíte být v Brně. Ale právě kolegové z dotnetu teď nejvíc trpějí, že nestíhají. Takže my jakoby druhý tým, to máme rozdělený na týmy, tak my právě jsme měli trošku víc času, taky teď pomalu tlačíme do těch inovací typu tady netahejte to tady z nějakého prostě source kódu a dejte si to do Nuggetu a tak. Tak uvidíme, jak budeme úspěšní. Zatím nenadávají. Tak jo, ještě někdo nějaký dotazy, připomínky, něco, co jako úplně jsem byl mimo a tak podobně? Typu jako, že už nikdy nedělej podobnou přednášku. Tak jo, tak já vám děkuji za pozornost, stihl jsem to i s dotazy o 3 minuty před termínem, super, že jo? Ano. Či ušetřil práci. Tak jo, kdyby náhodou měl někdo dotaz, ale nechtěl jako, ještě nebyl tak daleko, že by úplně před všema, tak... Tak já tady se někde asi budu pohybovat chvilku. A když nebudete mít dotazy ani takového, to tak běžím na IoT se podívat nahoru. Protože je potřeba se vzdělávat. To je... Díky.